Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na dnešním streamu a dnešním hostem je Eva Hotovcová z projektu www.strašidelnapraha.cz a budeme se dneska bát? No a smát. A smát se budeme, jo? No, no. A jsem moc zvědavý, protože nacházíme se v Praze před Prašnou bránou. Řekla, že se tady máme potkat, tak jsem zvědavý, co pro nás máš přichystané. No a projdeme si Prahu, tady centrem, a budeme si povídat o strašidelných věcech, předpokládám. No, dobře, Stando. A můžou být i méně strašidelný. No, hele, jako zase, ne, aby to lidi zvládli, aby usnuli. No, jasně. Že mně se občas stalo, že se lidi báli, jo. Fakt? Ne, ale děti už tam teď nejsou, viď. Děcka, běžte spát. Tady se vždycky zastavím. Tady je takový jako, my vždycky odbočíme z ty Královské cesty, tady se zastavíme. Tady samozřejmě, že duše učitele musí dětem ukázat dům u Černé Matky Boží, jasný, Stavovský divadlo a Karolínum. A potom si vyprávíme o žebravém Kostevci. No. Protože v Karolínu učil kdysi jeden lékař, těch verzí té legendy je několik, a ten lékař si pořizoval takovou sbírku kuriozy, což v té době bylo módní. On si pořizoval sbírku lidských koster, jo, ale nezajímali ho normální kostlivci, on tam měl takové anomálie. Víš, takové jako různý pokrouceniny, hrby, když někde něco chybělo, nebo naopak. A to už je ale trošičku no, jako tak posunutý, jako je, ale byla to taková doba, víš, rudolfínská, ale by tě to nepřejelo. No. A v sousedství pracoval jakýsi Vincek. On chodil na to, že ho tam učit, na toho Karolina, tam byl nějaký Vincek. On měl 2 metry. A v té době, že byli lidi podstatně menší než dneska. Karol IV. Teda pro příklad měl 175 a pak po zranění nějakých 172 cm. Jo? A na svoji dobu to byl čahon. Takže 2metrový chlap, to bylo jako monstrum. To bylo, jako kdyby to tady bylo jako tenhle ten sloup. On to jednou nevydržel. A zeptal se ho, hele Vincku, pojď sem, můžeš mi říct, kolik vlastně měříš? A Vincek, já si myslím, že viděl prdlačku, kolik měří, ale zavětřil příležitost, jo? Protože on byl věčně bez peněz a teď říká, no, pane doktore, tak abyste věděli, já mám 2 metry a 3 centimetry. No a pan doktor říká, Vincku, čověče, dovedeš si představit, ta tvoje kostra, kdyby byla v té mojí sbírce, normálně to by se celá Evropa prostě sjížděla, jo? To by tě všichni chtěli vidět. Se trošku začal bát, kdyby mi to někdo řekl, teda. A no, no, Vincek, jako myslím si, že nechtěl, neměl nejmenší chuť dělat tam nějaký exponát, ale říkám, pane doktore, tak hele, 30 zlatých jsem váš, jo, po smrti si se mnou dělejte, co chcete. Což bylo takový trošku divný, protože Vinckovi bylo 20, pan doktor byl v letech, ale dohodli se, jeho to tak lákalo, ta představa. Jak myslíš, že to dopadlo? Vincek byl chlastán, kterou jsem si druhý den, no. No, prostě začal, jak byl najednou, prostě přišel k těm penězům, tak začal pít a prý jednou se vracel. Upsal si ďáblu vlastně. Jako. No ano, ano, pán je znalec. No prostě jednou šel z hospody, měl naváto, byl mráz a tak se motal, tady někde upadnul a jak ležel, tak už se prostě nezbíral, že se tam vyspí a do rána zmrznul. No, pan doktor si dal tu jeho sbírku, teda tu jeho kostu do sbírky. A ze začátku bylo všechno v pořádku, normálka, že všichni skutečně obdivovali 2metrovýho kostlivce, ale pak jim začal mizet. Jo. Hodina duchů, Vincek nikde. No, a nikomu se nechtělo chodit kontrolovat sbírku kostlivců, no tak dlouho nevěděli co. A pak na to přišli. Vincek chodil žebrat. No a žebrá tady dodnes, takže v hodině duchů by se ti mohlo stát, jo? Že tady takhle k tobě přijde kostlivé, tak tu hnátu ti bude spát do obliče a bude chtít almužnu. Takže nic nedávat, protože Ne. Protože on věří, že když si nažebrá těch 30 zlatých, co tehdy dostal, že to jako vyžebrá zpátky, takže tak se vykoupí zpátky. Vykoupí, nebo no a to ti musím říct, jako historka, jo. Občas míváme procházky nejenom pro děti, ale hlavně pro děti kostýmovaný. Jo? A kolega hrál toho kostlivce, tady čekal, jakože na nás udělá bububu a tak nějakou strašnou masku, a aby neděsil kolem jdoucí, no tak tady klečel, jak ty žebráci, že jo, jsou schovaný, mají ty obliče, že jo, klečel tady teda na dlažbě, hlavu schovanou. No když přišla policie, tak jim řekl, no to já jsem tady jako maska a to. No, zkrátka dobře, my jsme měli zdržení s těma dětma, přijeli někde z dálky, asi 20 minut a on mi volá a říká, prosím vás, paní Hotovcová, prosím vás, pospěšte si, já už to tady nemůžu vydržet, já už jsem za tu chvilku tady dostal 20 euro a polívku.
Takže to šlo strašně rychle, protože policie ho nevyhnala, protože tady jako je pro děti, no a kolem jdoucí mu dávali peníze, no. Mm-hmm. Tak. Nějaký, hele, no. Hodina duchů je kolikátá? Třetí ráno? Správná otázka, no, to já vždycky skupinám dávám. Ne, ne. Dřív, no. Půlnoc? Půlnoc, ano. Ale jako, tak to asi dnešní horory to posunuli pro 21. století, že dneska půlnoc je nic, že? Půlnoc je nic, no, ale jako opravdu taková ta klasická hodina duchu začíná o půlnoci, jasně, končí o jedné hodině noční a jsou takový úporní strašidla, který vydrží až do prvního zakokrhání kohouta, to je důležitý moment, ale tak to jsme nevím, v Praze, v Praze tady, úplně jako. To, jak to řekl tak hezky, slušně. No, vrátíme se, když dovolíš, na Královskou cestu, jo? A hned s ní zase utečeme. Půjdeme se podívat ke kostelu svatého Jakuba. Hele, předpokládám, že... Nebo takhle vždycky, když procházím nějaký místo, který má nějaký příběhy a historii, tak víš, co bych chtěl umět? Chtěl bych třeba tady zůstat stát a umět si otočit časem a vrátit si ty věci, jak to tady vypadalo a jako tak si rolovat tím časem a dívat se, jak se to měnilo, jak se měnili lidi, co tady chodili, víš, jak baráky. To by mě taky hrozně bavilo. A no a když jsme u toho, můžu se taky na něco zeptat. No povídej. Máš, jako věříš na jako převtělování na víc životů? Myslíš, že se už tady třeba žil? Nebo jak to vnímáš? To je dobrá otázka, no. A jako já jsem celkem pragmatický člověk v tomhle tom, ale věřím v něco a vlastně jako nevím v co. Jinými slovy, věda nemá vysvětlení pro všechno a tam se musím upínat k nějaké víře, ale jako konkrétně to nemám nějak zpracovaný. Nicméně, například, jako bojím se někdy. No, jakože ta víra moje se někdy projevuje v tom, že když jsem sám doma, slyším nějaký zvuky, tak jako cítím tu emoci strachu. Takže nějakou víru v sobě tohohle z toho stylu mám, evidentně. A jako dítě, bál jsi se tady? No, jak svině. Jo, a čeho? Já jsem se strašně bála upíru třeba. To bylo takový jako téma, když jsem byla malá. Tak čeho se báli děti? Hele, já vlastně jako mám strach z těch duchů, no. Jakože někde něco zůstane, nějaká energie lidská schovaná a začne dělat paseku. No, ale já třeba si pamatuju, že jsme byli u strejdy na návštěvě na chatě, mě bylo 10 roků nebo možná víc, nevím kolik. A on mi řekl, že se tam nahoře oběsil nějaký německý voják za druhý světový a že tam někdy prokapává krev, jo. No tak to jsem nespal, že? No to jako, je šílený teda. To byl strejda jako frajer, ale to asi no, bylo nejvíc, co jsem se bál v životě. To je ale asi možná to, co měla na mysli ta paní učitelka, co my mluvili jsme spolu teď nedávno, půjdeme na konci září s dětma na hrad a ona právě byla tady na těch krvácích, že jo, ne v červnu s dětma a říkala mi, prosím vás, nemohla byste jako trošku ubrat, já bych vás tak moc prosila, jestli byste mohla trošku ubrat. Jenže s tím nic neděláš, prostě když mluvíš o strašidlech, no tak to jsou sami pachatele násilných trestných činů nebo případně oběti těch násilných trestných činů, to tak jako je, takže to jsou usekané ruce, nohy, kostlivci, to tak je, no. No ale tak ono to má nějaký, jako ono to má význam, že jo, proč ty pohádky vlastně existují a proč jsou strašidelný. A ono to má ty děti vyplašit, protože v té pohádce přece je vždycky nějaký jako poselství, co nemáš dělat. Například se tady nemáš jako zaprodávat, když žiješ někomu. A nebo a nevím, blbá perníková chaloupka, že jo, tak pravděpodobně zase vznikla kvůli tomu, aby děcka nepiskovali, že mají hlad. Takže vždycky je tam nějaký ponaučení. No určitě, mimochodem to jsem jednou byla v nějakém diskusním pořadu na jedné nejmenované televizi a tam bylo téma, jako otázka zněla, jestli děti strašit, jo? Jestli to je jako fér. Já bych je strašil. Že jo? No jasně. No, já si myslím, že je mnohem jednodušší, ale jim říct si, nechoď k té řece, je tam vodník, než no, jako nechoď k řece a prostě já nevím co, vodník funguje, klekánice funguje jednoznačně, tak klekánice. To je šílený. Nevěřil bys, jak se děti bojí klekánice. Oni většinou dost často nevědí, co to je, ale když jim vysvětlím, co je to klekánice, tak jako hrůza, děs. Hele, je nějaký rozdíl mezi polednicí a klekánicí, kromě toho časového okna, ve kterém chodí?
No, já nevím, co teda dělá polednice, jo, jestli jako chodí pro ty zlobivý děti. Který nepřišli na oběd, podle mě. Který nepřišli na oběd, jo. Já znám teda polednice. Ale zas chudáci děti, oni prostě celý den jako pro ně někdo chodí a chce je zavraždit. Jako polednice, že jo, z polednice udělala strašáka erbe. Já fakt nevím, jak je to s polednicí, ale Klekánice je jasná, no. Teď, jak jsem přenesla, že jo, ještě pražské legendy jsem přenesla do svého regionu, takže provádím, a studuju teda legendy, musím říct, jako Litoměřicka, že provádím v Rounice a v Litoměřicích. No a teď jsem, moje dcera bydlí pod Sedlem v Trnobranech a teď jsem narazila takovou legendu, jak šli děti na Sedlo, že jo, to takový turistický cíl, šli na Sedlo a teď na Maliny či co. A teď vesně se slyšeli, jak zvoní Klekání, že jo, tak to jedno, to podělanější, jako půjdeme domů, že jo, už jako Klekání, ostatní, no Maliny, Maliny. No a prázdko, oni tam skameněli, nevrátili se domů. Klekání se skameňovala. No a prostě, no. Jako teda po Klekání, sakra máš bej doma, když ne, tak jako trest největší. Skameněli tam a teď jsou na Sedle tři kameny, které vypadají jako děti. Mm-hmm. To je brutál, veď. No je, trošku. Brdě. Ale zase byli doma včas. No, jako, no, že... tak jako, no, je to takový jednoduchý. Ale přijde mi to zajímavý, že ty pohádky a tyhle ty příběhy se tam vymýšlely jako nějaký výchovný vlastně škola hrou, výchovný ne, prostředek ale, vůči dětem. Pravda, a teďka, když to, promiň, když, teďka, no. Když to vyprávíš v dnešní době, tak přijde učitelka a říká, ne, to jako zbrzděte trošku, to je moc. Ne, ona paní učitelka asi, co já někdy, já to vím, jo, protože někdy mám tendenci to rozmat. Třeba zrovna tady, jo, jsme se, co aktuální téma, mám tendenci, i když tady, no. Dobře, já ti ukážu, jo, jak co se tady děje. Přijdeme no. Sem, koukos toho svatýho Jakuba. A celkem nuda v Brně, že jo, děti jako kostel, no, tak, no. Tak já začnu tak schválně, jako že tam, a to jsou zajímavé věci, podle mě, je to jeden z nejstarších kostelů v Praze a nejdelší na Starém Městě a jsou tam nejstarší varhany v Praze někdy z roku 1703 nebo 4, to je celkem jedno, ale visí tam taková zvláštní věc v tom kostele, neslyšel jsi to? To je jediný kostel, kde něco takového je k vidění. No, totiž legenda říká, že ve 14. století tady jeden místní zloděj měl spadeno na jakýsi vzácný šperk, který měla na krku Panna Marie, soška Panny Marie na hlavním oltáři. Perly nebo zlato, to je celkem jedno. No a tak večer se nechal v tom kostele, jako se tam někde schoval, oni ho zavřeli, nikdo nevěděl, že tam někdo je, a on jako v klidu měl celou noc na to, aby si do svého vaku umístil všechny předměty, které měly cenu. No a já si vždycky vyberu z těch dětí jedno, říkám, pojď sem, chlapečku, jak se, jak statečního, někdy jako ne, nikdo se ne, někdy jsou stateční, takže ten nejstatečnější jde, říkám, jak se jmenuješ, já jsem Toník. Ne, Toník ne, Toníku moc není, tak já jsem Kuba, dost často to bývají Kuba, já jsem Kuba, tak tohle je děti, zloděj Kuba a je půlnoc, jsme v kostele a já jsem ta Panna Maria, jo, chápu, že je to těžko už to představit jako Panna Maria, ale já jsem Panna Maria, tady mám ty perly a Kubo, pojď, ukradni mi je. No a ty děti s tím většinou mají problém, tak jako se mi tady začnou sápat potom, že já mám ty průvodcovský mikrofon, začnou se mi potom sápat a já je chytím za ruku. A někteří se fakt leknou. Jo. No a tam k tomu došlo údajně, jo, že ta Panna Maria prostě ožila na pár vteřin a za tu kradoucí ruku toho zloděje chytla. On se jí snaží. A teď další, to je hodně vtipný, jo? Protože říkám, tak a co dál? Co myslíš, že ten zloděj udělal? Zlomila mu. oni jako, no, tak začal tou druhou jí mlátit, nebo podobný, to je. Ale naprostá většina dětí se snaží panenku Marii umluvit. Jako, prosím tě, prosím tě. Ne, to je blbost. No, říkám, pán je znalec. To zkrátka dobře. Prostě panenka Maria si ho podržela do rána. A ráno přišel kostelní nebo farář, to je jedno, bylo jasno, že to je zloděj. Přišel kat, ruku upicnul a ona v tom kostele visí do dneška. Oni ji umístili nebo pověsili na takový řetízek a pověsili ji tam jako varování, že tudy cesta nevede. Tak jdem to zkusit, ne? Je to docela strašidelný, musím říct, jo. Je to, bys tam někdy šel, on bývá často zavřený ten kostel, ale v pondělí úplně. Ale visí takhle, když se tam vstoupí do toho kostela, jde se hned doprava, tak je to ve výšce nějakých, já nemám, od 4-5 metrů, vlastně na této vnější stěně. Jo? Je tam, je to vidět, je to taková, jakoby, taková, je to mumie, že jo, visí to tam už x set let, takže
Je to taková jakoby černá větvička. Je to zajímavý, ale zase, to je přesně ono, jo. Děti, říkám, děti, půjdeme se podívat, že jo. Si, já říkám, ale nečekejte nějakou, jako cáry krev, že jo, to už tam visí dlouho, to už je vysušený, tak trošku zklamání. A jdeme se podívat teda na tu useknutou ruku. Zajímavý. No a teď nastupuje učitelka, že jo, už jsme v kostele, viděli jsme useknutou ruku. A já je vedu dál a vedu je, ukážu jim ty varhany a tam je nádherná, ale fakt nádherná socha svatý Anežky Český, jo, taková opravdu krasavice s takovým ušlechtilým obličejem. A tam jim vyprávím o osudech svatý Anežky Český a jaká prostě to byla lidumilka, co všechno pro národ udělala, jak to vlastně bylo. Takhle to propojuju, jo, takže oni je to jako baví. A pak já na ně vystartuju z toho historii, jak ten její tatínek, mimochodem byl to ten Přemysl první Otakar, jo? Ten, co měl ty dvě manželky. No. Jasně. A ještě si něco dozví, děcka. No, ono, jako... a oni si hrozně moc pamatují, musím říct. Oni jsou strašně šikovní. No tak takhle, jo, a tohle no. To je mnohem lepší styl výuky, než jako seznam dát a naučte se to na spaměť, jo? No já si jako myslím, že nějak ten dějepis jako pojatej nějak trochu nešťastně. Já si myslím, že ty děti na základní škole, že se na to těžko jako můžou jako podívat nějak komplexně. Já bych na té základní škole se to klidně zredukovala v podstatě na životní příběhy, osudy a asi bych zůstala víceméně v Čechách na základní škole. Já si myslím, že to fakt nemůžou pojmout nějak moc, maximálně trošku sousedy, až na střední bych to rozšířila. Ale víš co, to je zase můj názor člověka, který to jako nikdy nechápal. Já jsem trpěla vždycky při dějepisu a dneska už teda netrpím. A hrozně mě potěší, když třeba děti mi řeknou, končí procházka, teď se mi to stalo v Litoměřicích, takový milý chlapeček, vysel mi prostě tu hodinu a půl na té puse. A pak to skončilo a on říkal, je, to škoda, já bych vás ještě poslouchal. A on říkal, paní učitelko, já bych vás ještě poslouchal, paní učitelko. A kdybychom to takhle měli ve škole, tak by mě to bavilo. Jo, tak jasně, víš co, já mám tu roli podstatně jednodušší, než mají učitelé ve škole, že to je jasný. Já mám ty děti chvíli. Nemusíš se držet osnov. No, já jim z toho spektra vybírám to, co je baví, takže to se mi to kecá. Jo, to zase já vím, tohleto. Ale je to smutný, když někdo řekne, že ho dějepis třeba nebaví. Protože dějepis je vlastně, to jsou vlastně příběhy. Že? To je jako příběh a nějaká story. A jako lidský mozek, tak příběhy umí zpracovat velice dobře. Umí se jí velice dobře pamatovat. Když něco řekneš v příběhu, tak si to ten člověk zapamatuje mnohem líp, než když mu to řekneš jako čistý nějaký fakt. Takže vždycky asi podle mě zatím je třeba učitel, který to neúplně dobře umí. No. Když děti nemají rádi dějepis třeba v té konkrétní třídě. Já teda třeba... Čiže ta věda sama o sobě mě přijde vlastně zajímavá. Historie. No. Strašně. Ale tady je to taky taková dobrá historka, jo. To prostě, protože půjdeme na to pivo, veď? Můžu tě pozvat na pivo. No, velice rád si dáme. Si. Tak to souvisí s tím pivem, jo. Já se tady uklidím. To je moc pěkný barák. Tady je mnoho pěkných baráků. Mimochodem, prošli jsme Ungeltem, jo. To bylo dřív takový centrum vlastně Týn neboli Ungel, že jo, tam vlastně měli takový útočiště kupci z dalekých zemí, že přijížděli do Prahy, že jo, tady museli nabídnout své zboží k prodeji, že Praha vlastně tak vznikla, jako ona ležela na křižovatce starých obchodních cest. No. A oni přijížděli s tím svým zbožím do Ungeltu, tam nocovali, tam se jim postarali o koně, tam byli kováři a bylo tam asi hodně veselo, protože se tam uzavíraly obchody, že jo, tak se to třeba potom zapít, taky se tam milovalo a vraždilo a tak, jo, to je zase, to bychom se z toho nedostali, ale Turek z Ungeltu, no, to je taky, když mám německou skupinu, tak nemůžu tu legendu vyprávět, jo, protože jednou jsem měla německou školu, pracuji v němčině a pracovala jsem v němčině a v ruštině. A tak jako jak jsem navykla od těch Čechů, že Turek z Ungeltu, nikdo to neřeší, no tak jasně byl to Turek, který přivez látky do Prahy a oni se tak jako ošívali, mě to jako nedošlo. Pak přišla paní učitelka a říká,
Nezlobte se, ale neříkejte to příště o tom Turkovi. A já říkám, jako, kde je problém? Vy jste se nevšimla? Já v té třídě mám několik Turků. Jo, takhle. Jo, a já říkám, no, ježiš, pardon, jsem se teda fakt nějak nevšimla. No, ale tak. On to byl Turek, že jo? Ale on to byl Turek, no. Jako, to jako, kdyby řekl, že kočka je pes, no. No. No, tak, proklid duše už toto, ale to už je dávno. No, tady je totiž dům u Zlatého prstenu, no. A tady s tím se pojí taková krásná historka o pivě. Já nevím, jak moc je na mě vidět, jo? To já musím jako předvíst totiž. Jo? No. Totiž jsem jezdil na pivo, tady odložím deštníček svůj průvodcovský, tak. Jsem jezdil na pivo Bezhlavý templář. Jo? To je taková základní legenda v Praze, že Bezhlavý templář. Umíš si představit, jak takový Bezhlavý templář jezdí na koni, že jo? Hlavu si takhle drží, teď jede na tom koni, jasný. A jestli pak si umíš představit, jak to vypadá, když Bezhlavý templář jde na pivo. Se stoupí, že jo, schoně, tady to zaparkuje a teď má dvě možnosti, že jo, když má teda tu hlavu tady, tak jedna možnost je nalít to pivo do té díry tady, druhá možnost je to nalít do té pusy, že jo, tak co myslíš, schválně, já vždycky nechávám hlasovat ve skupině. To se nevychutná, když to dá do krku, ne? Tak, on to musí nalejt do té pusy. Jasně. Ale to ti je zajímavý. Ženský, který pivo nepijou, vždycky jako do té díry, jako prakticky, že jo, naliju do díry, jasně. Protože zase si umějí představit, že to naliju do té pusy. A dělá to bordel. Že to dělá bordel. Takže chlapi, no jasně, že do pusy a ženský do krku. A už to mají i holčičky a kluci takhle rozdělený, jo. To je zajímavý způsob myšlení. No, jasně. A dělá to bordel, je to teda do pusy a to. A tady se přistalo, že to takhle jako dělal, teď to lil na tu podlahu, že jo, a jedna teda ta sklepnice, nebo jak se jim říkala, už to nevydržela, přišla k němu a říká mu, prosím vás, jako pane rytíři, byl byste o té dobroty, když jdete k nám na pivo, vzal byste si tu hlavu a posadil si ji na krek a pil to pivo, jako všichni tady normální chlapi, jako tady mi děláte bordel, a on asi do ní byl trošku jako zabouchlej, nebo něco, prostě vzal tu hlavu, posadil ji na krek, vypil to pivo normálně a víš, co se stalo? Že po několika z těch letech konečně uhasil tu svoji tisíciletou žízeň a měl prý takovou z toho radost, že sundal svůj zlatý prsten, tý slečně ho věnoval a od té doby teda je tam, okamžitě přestala pracovat, říkala se snad, že ten dům koupila, nevím teda, že by měla až takovou cenu, ale každopádně je to jedna z teorií, proč se ten dům jmenuje Dům u zlatého prstenu. Hele, a to bychom si mohli takhle vyprávět u každého domu, takovou roztomilou historku, jo, o těch znameních, to je taky takový jako suprový téma. Nebo já tady miluju jednu legendu, my jsme napsali s Radkou Bláhovou knížku a jmenuje se Zachariáš a tajemství stříbrných tenisek. Je to vlastně takový průvodce Prahou pro děti. A to ti pak ještě řeknu, to je neuvěřitelná historka, to je jako, jak ta knížka vznikla. No a v tom Zachariášovi se taky pohybujeme tady kolem týnského chrámu a přinášíme tam jednu méně známou legendu, ale ta je úžasná a jmenuje se o Sněžibabě. Jo? Slyší správně, ne o Ježibabě, ale o Sněžibabě, takový původný český slovo. To zní jak historka z Bruntálu. Máte tam hodně sněhu? No. Jo, je to tam divočina. Třeba jako v červnu už ne, ale jinak jo. No, s Bruntálem mám taky své zkušenosti, ale to až jindy. Tak Sněžibaba. To byla babka, která tady žila v sousedství a kterou nechal pan farář, on byl takový dobrák a nechával jí si přivydělávat tím, že když v zimě padal sníh, tak ona zametala cestičku, aby on když šel z fary, tak aby neuklouznul. No a jednou ona byla taková klevetivá, to byl ten problém, jo. Jednou takhle začalo sněžit, cestička zavátá, cestičky jsou zafúkané, znáš to, a ona se vykecávala se sousedkou, nezametla. Pan farář šel do kostela, uklouznul, spadnul, zlomil si nohu, dostal zápal plic a umřel. Na babku prostě strašně trápilo svědomí a furt chodila, víš, jako zametat, jako by to nějak jako napravila. A úplně přišla o rozum a teď tam prej v hodině duchů, jako když začne padat sníh,
tak se u finského chrámu objeví tahle sněžiboba a zametá to. A poznáš podle toho, že jako metá, nic nezamete. A takový Američan přece, tak ten nemůže jako pochopit, co je polednice, ne? Černý kočí bez hlavy a černý pes bez hlavy, jako hrozný masakr. Jít na pivo jako s Václavem Štětým byl zážitek. To byl playboy Evropy. On měl pocit, že mu leží kočka na peřině. Pak jsem si uvědomila, že jakoby to nemělo obličej. Věříš na duchy? Ty brďo, ani mi nemluv, jo.